Dobrý den, dnes tu máme paní doktorku Evu Švejdarovou, které položím pár otázek. Dobrý den. Tak, paní Švejdarová, já vás také na úvod vyzvu, abyste se nám v krátkosti představila pomocí takzvaného elevator pitche, který je pro vás vlastně vámi velmi oblíbený. To jsem si na sebe ušla vlastním nástrojem takhle. Dobře, tak já to zkusím. Ten elevator pitch je většinou do minuty, že? Takže já jsem holka z Mladé Boleslavi, která měla jeden hodně velký sen poznat svět a to se mi podařilo. Studovala jsem, žila a pracovala ve Španělsku, v Americe a na Havaji. A když jsem se vrátila, tak jsem zjistila, že vlastně největší Havaj je v Bakově nad Jizerou s mým úžasným mužem a 3 dětmi. Já mám strašně ráda dobré jídlo, kvalitní, potom mám ráda sluníčko, mám moc také ráda takovou módu s nápadem, mám ráda módní věci a moje asi největší hodnoty jsou respekt, potom takový opravdový dialog, svoboda, hlavně ta lidská vnitřní a nad tím vším je pro mě vždycky láska k lidem a také láska k životu. Tak teda. můj elevator pitch. Co vás vlastně baví nebo naplňuje nejvíc na vaší práci, na vaší profesi? Mě učení baví strašně moc, ale možná si dovolím takový příběh. Já když jsem vlastně studovala v 1. ročníku na Filozofické fakultě, tak se jeden můj profesor a kamarád, dneska už Jiří Černý, se vždycky ptal, kdo by chtěl po skončení Filozofické fakulty učit. A vždycky říkal, že to bylo velmi zajímavé, že se nikdy nikdo nepřihlásil. Až taková tmavá holka vzadu se začala hlásit a říkala, já budu učit a budu učit tady. A bylo to docela vtipné, protože opravdu jsem potom dlouhou řadu let učila na Filozofické fakultě a na 2 katedrách dokonce. No a já tomu prostě strašně ráda, hrozně ráda se sama vzdělávám, sama se novým věcem učím, snažím se odnaučovat taky těm starým. A je to takové, beru to jako učitelství, jako poslání. Je to na vás teda hodně znát, musím říct. Děkuji. A teďka bych ráda vlastně vyzdvihla váš webinář Disruptivní vzdělávání, kompas 21. století, který vlastně vyhrál, musím hodně vyzdvihnout, vyhrál hodnocení nejlepší vzdělávací akce EPALE Akademie. Mohla byste nám ve stručnosti říct, o čem ten webinář vlastně je, co je jeho stěžejním tématem a co vás k němu třeba vedlo? Určitě. Tak já jsem samozřejmě měla obrovskou radost, že ten webinář vyhrál, ale spíš než to vítězství mě tedy nadchnulo to, že to téma vzdělávání a to vzdělávání toho celoživotního se teďka dostalo do popředí a že smysluplné vzdělávání už tedy není jenom pro takzvané alternativní styly vzdělávání, ale že je potřeba teda úplně všude. A já vlastně v tom semináři, který se jmenuje Disruptivní vzdělávání, tak hovořím o změnu pohledu na vzdělávání jako takové. A vlastně já tam dávám příklad, že to vzdělávání dnes je většinou formou takových sprintů, to znamená dostat dobrou známku, dostat se na skvělou školu a vždycky je tam taková nějaká soutěživost, kdežto, když chceme opravdu smysluplné celoživotní vzdělávání, tak je potřeba se dívat na ten proces jako na nějaký maraton. A vlastně se mění potom celý ten účel vzdělávání a také se mění role učitele. Protože ten učitel by potom měl být opravdu tím vzorem toho celoživotního vzdělávání a řekněme i takovým jako světlonošem. A otázka na závěr. Co vy a váš volný čas? Jak trávíte svůj čas mimo vaši profesi? Jaké jsou vaše koníčky? Čemu se věnujete? Děkuju. Tak já mám 3 děti, takže opravdu toho volného času jako takového moc není. Nicméně strašně rádi trávíme čas s rodinou venku. Můj muž by asi řekl, že i v tom volném čase se stále vzdělávám a pořád něco nového vymýšlím, ale možná zmíním, že léta letoucí jezdíme právě s mým mužem na dětské tábory do Jetřichovic, jezdí tam i naše děti a společně s dalšími 120-140 dětmi trávíme nádherné 3 týdny v lesích v Jetřichovicích. A to mám strašně ráda. A tam vlastně hrajeme různé hry, celotáborovou hru, hraje se tam divadlo, hodně se zpívá, hodně se improvizuje a já mám pocit, že i ta improvizace je v podstatě takovou nutnou součástí i té učitelské profese.
Určitě. Tak já vám děkuji za váš čas, mějte se krásně a přeji hodně úspěchu. Děkuji vám, Emily.